tío, pero te veo bravo. Tady pipe je zpátky, dobře. Já jsem kde s vámi. Kde ještě, kde ještě? To je bejá, jsem kde s těmi. Jsem čekat zónu, sám nemrde, odáte, nemůžete nikomu, jsem čekat zónu. Faz Vex e bomba. Rade, ti ispredi. Ubio me, ubio me sa onim običnim muzijem.